Okay. Okay, fine. Let's fucking go. Shit. Já jsem mrtvá! To bylo rychlý. A každý monstrum dělá něco jiného, každý monstrum tě najde nějak jinak. Clipping the shit. To ne, mrdat, já mu vypadí. To nemyslíš vážně. Mhm. Což to můžeš si schovat? Můžeš si schovat dosa úplně všude. Ne! Dobře ti tak. Clip that shit. Ty jsi umřel? Ano, Aničko, tam je roupa, ona mě znásilnila prdel. Well. Tak to si klipnu, protože ty jsi umřel? Ano, doslova je mrtvá. Singulární práci, kámo. Jednu práci jsi měla. OK. Jdeme hrát. Last loser standing. Guess kdo prohraje, protože hraje. No tak to jdi do prdele. Hele ho! O můj bože! Oh my god! Jo! Kam můžu? Dobrý. Piano! Ty vole. Two can play this game. Kamo, přestaň. Kamo, reálně kolik máš hápek? Třeba 5, ne? Kamo. Tung sahoru! Ty vole. Jaký jumping rope? Home run! Yeah! Disturbing furniture. Aničky židle. Ona dává diabolický backshot na tyhle židly. O můj bože, Aničko, pojď se podívat. Podívej se, tohle je židle, kterou máš doma. Protože na ní dáváš diabolický backshot. Well. What the fuck? What the Co to bylo? Aničko, tady jsou venty, to se posral. Hochu, I saw purple vent. S bohem. Do piči, what the fuck? Oh shit. To si děláš prdel. To si děláš prdel. This is amazing. To vůbec nevím, že tady je. Pam. Kam se sereš? Do ventu. Oh yeah? Ne, tady je laser, kámo. Cože kde? Ne, dobrý TPS. Ale je tady dítě. Dítě? Fuj. Jo. Smrdí. Cigan. Oh my god. Give me one margarita, to stojí 5 káček. Co prosím? Můžu to vypít? Nice and easy. Jako proč to je tak drahý? Nice and easy. Že Nevím, to polož to. jako- Kačko, polož to! Infekt to můžu vylejt. Je to hlava. Oh my god, tamhle letí jeho pleš. I saw it. Seš cigáne. Já se zaseru. Ne! Do prdele!
No, Oh my dobrý. god. Dobrý. Later gone. No. Hmm. Jarvis, clip that shit. Oh my god. Too bad in it. Tady. Mně se líbí, jak se to snaží jako přijít na to, jak to udělat. No, Poloviční hodnotu. člověk to rozmrdá úplně na sračku. Au. Kámo, Kdy jsme se to nebudeme muset starat. Kámo, neříkej kámo, kdyby si neumřela jako úplnej kripl, tak jsme to mohli zvednout a mohli jsme mít peníze. cigáni by měli být trestně Debilní debil. odpovědní Debilní od debil. narození, protože už to je jejich největší zločin. Come on. Like Jorking Station. Hele, Jork my station. Je. Kačeno, polož mě. Immediately, kámo, já tvíknu, polož mě. Kačeno, polož mě. I love, I love, I love, I love. Kačeno, polož mě. Kurva. Debilní kriple. Yeah. To jsem nežral. My bad, bro, my bad. Mhm. Nechci. No to nechceš. Že ne. Počkej, já si chci vzít ještě jednu věc, kámo, polož mě. Mua. Čemu jsou ty žlutý krystaly? To je energie, kterou se nabíjejí zbraně, jako je třeba tohle. Je, Kůni do promiň. prdele, kačko, oh my god! Víš, co by bylo vtipný? Ne. Čem na to? Jarvis, clip that shit. Achtung! Dobrý, to. Já si myslím, lehni. Lehni a nečum! Lebron. Pláž. Mhm. Je to hlava! Nátung, ty. Jajajajaj, mamacita. Show me what you got. Jenom klape zubama, kámo, protože je senilní. On flexí, že Což má nemůže protézu. klepovat čí. Jsem salák. Vždycky na stropě a když se na něj... Oh my god. Dobrý. Bro, really set it down. Okay. I'm coming. Anička má orientaci v prostoru asi takovou jako svoji sexuální orientaci. Já nemůžu za to, že není poznat prostě, kde to je. Fat ass. Be so... To si děláš prdel. Kamo, are you dead ass? Co spíš? Ne? Co? Oh my god. Jo.
Fine. Sorry is simply snappy. Just sort of wishing I could make art for slamming. Sorry. Dobrý, we kačko. Oh my god. A ne, pak flustered, protože... Ok, kámo. This was the move that made LeBron cry. I'm coming. No way. On spadl! Sám? Jo? Jo. Zajímavý. Hodně zajímavý, Aničko. To vzít. Ok, kámo, to nepřevrátíme. To je jedno, pojď, dáme ho tam prostě. Jak tam dáš? Vozej. Uhni. Bude. Prostě trust, bro. Ok, netrust. Ven! Oh my god, ne. Ježišmarja, tady žádný Griffin nebyl, ty vole, to je hustý. Já spáchám sebevraždu! Ty absolutní trilobité.